Zdravím vás všechny u dalšího videa. Dneska vám chci ukázat pár tipů, které můžete udělat proto, abyste podpořili správnou funkci imunitního systému a abyste snížili riziko onemocnění. Protože to je něco, co se z mého pohledu v tuhle chvíli může rozhodně vyplatit. Ale ještě předtím, než vám uvedu konkrétní tipy, tak chci zmínit na úvod jednu důležitou informaci. A to sice, že věci, o kterých teď budu mluvit, tak můžou opravdu dle studií prokazatelně pomoct zlepšit imunitu, snížit riziko onemocnění, případně zmírnit symptomy běžných onemocnění, ale abych všechno uvedl na úplně pravou míru, tak u žádné z těchto věcí není prokázáno, že by dokázala zabránit nákaze novým virem, který se aktuálně šíří ve světě. Což znamená, že pokud se budete řídit těmi radami, tak můžete podpořit svoji imunitu, můžete snížit riziko onemocnění, případně můžete dosáhnout toho, aby u vás onemocnění probíhaly v mírnějším průběhu. Ale určitě to neznamená, že díky těmhle informacím se stanete 100% odolnými vůči nákaze nového koronaviru, který se teď aktuálně šíří ve světě. Zároveň chci taky ještě dodat, že nejsem lékař, ani imunolog, ani virolog, od kterých vy byste měli primárně v tuhle chvíli čerpat informace. A pokud by se náhodou stalo, že informace, které vám řeknu já v tomhle videu, budou v rozporu s tím, co říkají příslušní odborníci, tak rozhodně byste měli věřit odborníkům a jejich doporučením a ignorovat toho, co jsem vám říkal já v tomhle videu. A tím se dostáváme k první věci, která může pozitivně působit na váš imunitní systém, a tou je zcela bez překvapení cvičení. Cvičení má pozitivní vliv v podstatě na všechno a imunitní systém není výjimkou. Můžeme najít řadu studií, které ukazují, že mírné i poměrně intenzivní cvičení má pozitivní vliv na funkci imunitního systému. Takže i v případě karantény stojí rozhodně za to se hýbat a cvičit. Jediné, na co by si člověk měl dávat pozor, je to, aby trénink nebyl příliš náročný a nedocházelo k dlouhodobému přetěžování. Protože ačkoliv mírné až intenzivní cvičení může podporovat imunitní systém, dlouhodobé příliš vysoké dávky tréninku mohou naopak imunitu oslabovat a riziko onemocnění zvyšovat. A to proto, že na tělo kladou příliš velké množství stresu. Klíčem tedy je provádět cvičení v přiměřeném množství. Další z faktorů, které mohou významně ovlivňovat funkci imunitního systému, je potom spánek. Spánek je velmi důležitá činnost, která ale bývá velmi často podceňovaná. Přitom právě nedostatek spánku může snižovat funkci imunity a zvyšovat riziko onemocnění. Například v roce 2015 vyšla tato studie, ve které bylo 164 osob, u kterých byla nejprve 7 dní sledována kvalita spánku a následně byly tyto osoby umístěny do karantény, kde dostali nosní kapky, které obsahovaly vir způsobující nachlazení. Během 5 dní pak vědci sledovali, zda se u těchto osob rozvine nachlazení. Přičemž výsledky studie ukázaly, že osoby, které spaly 5 až 6 hodin denně, měly 4,2x větší riziko onemocnění než osoby, které spaly 7 hodin a více. Což je tedy poměrně výrazný rozdíl. Takže pokud chcete podpořit imunitu a snížit riziko onemocnění, kvalitní a pravidelný spánek trvající minimálně 7 hodin je něco, na co byste rozhodně neměli zapomínat. Další věc, která potom může mít významný vliv v tomto ohledu, je tělesné složení. Asi nikoho nepřekvapí, že obezita, která má negativní vliv v podstatě na všechno, je spojená i s horší funkcí imunity a se zvýšeným rizikem infekce. Dokonce i v případě nového koronaviru se objevují informace o tom, že obezita zvyšuje riziko nakažení. Takže pokud máte obezitu anebo i jenom nadváhu, určitě stojí za to zhubnout a podpořit tak svoje zdraví. Přičemž ve chvíli, kdy zhubnete, tak samozřejmě nezlepšíte jenom svoji imunitu, ale zlepšíte svoje zdraví celkově. Jediné, co musím dodat, je, že proto, abyste zhubli, byste měli volit jenom mírný kalorický deficit. Což znamená, že byste měli hubnout jenom pomalým tempem, ideálně ne více než 1% hmotnosti za týden. A to z toho důvodu, že pokud byste se rozhodli snížit jídlo významně a hubnout rychlým tempem pomocí nějaké velmi přísné hloupé diety, tak naopak můžete svoji imunitu oslabit, protože vám budou chybět důležité živiny. A to už vůbec nemluvím o tom, že hloupí, příliš striktní diety obvykle vedou i k jojo efektu, takže z dlouhodobého hlediska stejně nemají žádný význam. A s tím se tedy pojí další věc, která může významně ovlivňovat vaši imunitu, a tou je samozřejmě strava. Proto, abyste byli zdraví, byste měli konzumovat kvalitní vyváženou stravu s dostatkem bílkovin, vitaminů, minerálů a vlákniny. A jak jsem zmiňoval, určitě byste v průběhu pandemie se neměli dostávat do výrazného kalorického deficitu, což znamená, že byste se neměli snažit nějak rychle zhubnout a nějak výrazně omezovat množství svého jídla v jídelníčku, a to protože výrazný kalorický deficit může vaši imunitu oslabovat. Stejně
tak byste se měli soustředit na konzumaci převážně minimálně průmyslově zpracovaných potravin, včetně ovoce a zeleniny, protože to jsou skvělé zdroje vitaminů a minerálů. A měli byste se snažit omezit příjem vysoce průmyslově zpracovaných potravin, a to proto, že existují důkazy o tom, že vysoký příjem průmyslově zpracovaných potravin může dle studií taky narušovat správnou funkci imunitního systému. A když se budeme bavit o suplementech, tak existují důkazy pro to, že vitamin C může zmírňovat symptomy nachlazení, pokud s jeho užíváním začnete ještě předtím, než se u vás onemocnění projeví. Stejně tak existují důkazy pro to, že vitamin D může mírně podporovat funkci imunitního systému a taky konkrétně předcházet infekcím horních cest dýchacích. Stejně tak stojí za zmínku i zinek, protože studie ukazují, že 17 až 31% světové populace má nedostatek zinku. Přičemž právě větší konzumace zinku, konkrétně 10 až 20 mg denně, může pomoct zlepšit funkci imunitního systému, takže i na dostatečný příjem zinku se rozhodně vyplatí dbát. Osobně bych vám každopádně ale doporučil, abyste se snažili přijímat tyhle látky primárně ze stravy nebo v případě vitamínu D ze slunce a až případně potom je doplňovat ve formě suplementů. Zároveň rozhodně platí, že byste to s těma látkama neměli přehánět a neměli byste výrazně překračovat doporučené denní dávky, a to proto, že nadměrné užívání těchto látek může naopak přinášet negativní účinky, zejména v případě zinku a vitamínu D. Dále potom stojí za zmínku určitě i to, že u česneku existují určité důkazy o tom, že může fungovat jako prevence nachlazení. Například tahle studie z roku 2012 ukázala, že konzumace extraktu z česneku po dobu 90 dnů snížila závažnost symptomů nachlazení a chřipky a vedla ke snížení počtu dnů, během kterých byli lidé nemocní. Přičemž podobným způsobem může pravděpodobně fungovat i echinace. No a další věc, která má potom vliv na riziko onemocnění, je stres. Dlouhotrvající psychický stres může zvyšovat riziko onemocnění a snižovat funkci imunitního systému. Proto je rozhodně na místě, abyste se snažili stresu co nejvíc vyhýbat, a to, jakým způsobem toho dosáhnete, už asi nechám na vás, to bude velmi individuální. Někomu možná pomůže třeba to, když bude meditovat, někomu dalšímu možná bude stačit třeba už jenom to, když bude míň číst zprávy, protože co si budeme povídat, když v dnešní době člověk otevře internet a podívá se na zprávy, které se tam píšou, tak vidí jenom negativní věci a vidí jenom to, jak svět vlastně se zdá, že směřuje do háje, což v člověku obvykle moc klidu nevyvolá. Takže za sebe určitě doporučuji zredukovat čtení zpráv na nezbytný minimum. No a stejně tak stojí za zmínku i to, že kouření taky může zvyšovat riziko vírového onemocnění, kdy dokonce i Světová zdravotnická organizace uvádí mimo jiné, že tabák oslabuje váš dýchací systém a činí vás zranitelnějšími vůči virům, konkrétně i vůči novému koronaviru. Takže pokud jste někdy chtěli přestat kouřit, tak se zdá, že proto právě teď nastala ideální chvíle. No a tohle byly všechny informace, které jsem vám v tomto videu chtěl sdělit. Jenom na závěr ještě musím dodat, že samozřejmě proto, abyste zůstali v této chvíli zdraví, abyste neonemocněli, tak je samozřejmě primárně na místě řídit se doporučeníma, které jste už určitě slyšeli, to znamená zbytečně nepřicházet do kontaktu s ostatními lidmi a dostatečně si umývat ruce, protože ač se to možná třeba nezdá, tak se ukazuje, že jenom 5% lidí si umývá ruce dostatečně dlouhou dobu, to znamená 20 vteřin, aby z nich smily všechny viry, všechny bakterie a měli ty ruce opravdu kvalitně umytý. Potom chci ještě dodat, že byste si taky měli dávat pozor na to, že v současné době se objevuje spousta pochybných lidí, kteří doporučují různé diety nebo doplňky stravy, o kterých tvrdí, že ano, tyhle ty doplňky stravy prostě zabrání tomu, abyste chytli koronavirus nebo ho dokážou vyléčit, což jsou z největší pravděpodobností prostě nesmysly, protože v tuhle chvíli ani nikdo pořádně neví, co na ten koronavirus, na ten novej vlastně bude fungovat. Co já vím, tak v tuhle chvíli třeba probíhá studie, kde se testuje vlastně účinek vitamínu C u nějakých těžších průběhů, ale výsledky třeba tyhle studie ještě v tuhle chvíli nejsou známy. Díky moc, že jste se dívali. Jenom na závěr doplním, že jsem coach, což znamená, že kdybyste ode mě chtěli jídelníček na míru, tréninkový program, klidně na doma, napište mi na ten e-mail, moc rád se vám budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout vašich cílů, protože i v tuhle chvíli se rozhodně vyplatí být fit. Potom ještě doplním, že na shopu kulturistika.com můžete využít slevový kód PECKA5, který vám dá 5% slevu na váš nákup a zároveň 5% z toho nákupu podpoříte i mě a tím pádem moji tvorbu. Dneska vám musím v první řadě popřát, ať jste zdraví, to znamená hodně zdraví, a v druhé řadě potom samozřejmě, ať to roste. Mějte se krásně, vidíme se příště u nějakého dalšího videa, ahoj.